Nacházíme se u Vltavy poblíž Modřanského nádraží. Nejbližší místo, kde můžeme řeku pěšky překonat, je po proudu řeky Most Inteligence a proti proudu řeky Lávka na Radotínském mostě. S necelými 5 kilometry se jedná o nejdelší úsek mezi dvěma mosty v Praze. Řešení nabízí rovnou 2 přívozy, a sice nedávno znovu zprovozněná linka P4 a linka, o které bude dnešní video, P6. V dnešní podobě přívoz spojuje oblast kolem Modřanského nádraží a spíše rekreační oblast Lahoviček. Zároveň se jedná o nejjižnější přímou spojnici páteřních pražských cyklotras A1 a A2, předtím, než se směrem na jich rozdělí a každá pokračuje podél jiné řeky. Proto nepřekvapí, že cyklisté tvoří významný podíl na přepravě. Průměrně je na každých 5 převezených lidí jedno jízdní kolo. I přesto ale celkový počet přepravených cestujících řadí tento přívoz na poslední příčku mezi všemi pražskými přívozy. Asi jste se už zvykli, že v místech dnešních přívozů existovaly přívozy už v historii. Již ve středověku existoval jižní přívoz z Lahovic do Komořan, který sloužil v rámci obchodní stezky z jižních Čech do Prahy. V 19. století pomáhal zásobovat modřanské průmyslové podniky. Někdy od roku 1914 sloužil rolníkům z opačného břehu řeky obecní přívoz v dnešní trase, tedy mezi Modřany a Lahovičkami. Přestal fungovat někdy v druhé polovině 20. století. V roce 1933 byl také zřízen přívoz mezi Modřanským a Velkochuchelským nádražím, který začal provozovat Josef Borovička z Modřan a po 15 letech ho převzal obecní kombinát městyse Modřan. V roce 1963 byla provedena oprava zahrnující výměnu podvodního lana za lano vedené na ocelových sloupech či pořízení nového plavidla. Se stavbou zdymadla v Modřanech přívoz v roce 1979 zanikl. Od roku 2007 nalezneme zprávy o uvažovaném přívozu v těchto místech. Původně se mluvilo o trase pod jezem, tedy v místech dnešního přívozu P4. V roce 2009 vydal magistrát povolení pro trasu dnešní P6 a při příležitosti Evropského týdne mobility byl 18. září 2009 spuštěn provoz linky P6. Linka P6 je v provozu od dubna do konce října. První plavbu provádí ve všední dny v 7 hodin ráno a o víkendech v 8 hodin ráno. Interval na lince je 20 minut, přičemž jsou možné další plavby na požádání. Jak již bylo zmíněno, přístaviště na modřanské straně se nachází přímo u nádraží Modřany a přilehlé stejnojmenné autobusové a tramvajové zastávky. Za podchodem nalezneme modřanský biograf, park a obchodní náměstí. A přímo u přívozu nalezneme oblíbenou cyklostezku a fitness hřiště. Celkem běžné přístaviště je přístupné po širokém schodišti a dřevěné lávce. Nezaujme, neurazí, pravděpodobně nepotěší cestující s kočárkem, ale jinak je obecně dobře funkční. Přeplujme na Lahovičskou stranu přívozu. O zdejší, neméně oblíbené cyklotrase jsme již mluvili. U ní nalezneme koupaliště, každou chvíli nějaký stánek s občerstvením a nebo sádky, jejich skvělé ryby mohu vřele doporučit. O kousek dále, na Strakonické ulici, nalezneme dobře obslouženou zastávku Lahovičky. Na zdejší přístaviště dorazíte po pěkné, řekněme lesní cestě, na níž navazuje typická dřevěná lávka. Zdejší označník je umístěn tak zvláštně vedle plotu a není úplně pohodlné z něj něco číst. Každopádně i přesto přívoz funguje dobře. Tím já jsem se informačně vyčerpal a budu se společně s vámi těšit na další díl ze série Léto na palubě.